den, Tomáš je prostě nemák. Tak tomuhle křeslu jsem prostě nemohl chodovat. Stejně jako byt 3.1, který nabízím, se nachází ve slacích u rakovníka v cílové bytovce. Byt má novou koupel, toaletu. No a víte co, pojďte se na to radši podívat. Nejprve virtuálně. Máme tady 75 metrů obytné plochy, bohatou možností různých úprav. Začneme na chodbě. Vystoupáme do 1,5 patra a za stupními dveřmi máme chodbičku, z které se dostaneme do všech místností v bytě. Začneme na levou ruku v koupelně, která je po rekonstrukci, je tu nový obklad, umyvadlo, vana, krásný velký bojler. A pokračujeme na toaletu, kde můžeme říct si to samé, nové obklady a sanita. Dále pokračujeme do kuchyně, která je schovaná za příčkou. Ta tady většinou nebývá, anebo jsou tím vytvořeny oblouky, gotické či jiné. Obývací pokoj je prostorný, samozřejmostí je sebočka, stěna a tak dále. A dále můžeme postupovat na loži. Zde je vidět, že je to všude zelené a jedná se o klidnou lokalitu. Tady za plentou býval kotel na tuhá paliva, jak je přeměstnění molem sklepa. A jsme v obýváku číslo 2. Tamhle tu stěnu, když jsem viděl, je stejně bytě i dobranou. A vznikl tak obrovský prostor, kde bylo místo i na trh. Bylo jiná potomky a spaní, ten menší, lidé, typicky na věčnici. No a ten větší z nich, tady by byl krásný dětský pokoj. Z mapy je patrná pouha bytovky, velké vesnice, chlapce jsou blízkou obcí, kde se všechno točí kolem zámku, jeho rozsáhlého parku, fotbalového hřiště. Na zámku našlo útočiště z politických institucí jako obecní úřad nebo pošta. Dále tu máme prodejnu jednoty, benzínovou pumpu. Kromě mělného se obec může podpořit třeba ordinací praktického lékaře. Okolí lesy, houby, cyklotrasy a nezrpatelná je blízko z řeky Berunky z její rekreační oblastí a třeba skryje náleziště prvobytů. Značíme měřítko, tak vidíme, že do okresního města je to jenom nějakých 15 km. Dále jsme spolu viděli kancelární byt 3.1 cílové bytovce. Kdo z vás by preferoval bydlení kousek od přírody, ale přitom cílové obci s kompletní občanskou vyrobeností, zavolíte mi na 739-444-445 a budeme se sem spolu do Slovensku podívat.